Karel Otto Hrubý patří do generace autorů, která se narodila v průběhu první světové války a vlastně i ke stému výročí jeho narození byla ta první jaksi iniciace, aby tato výstava vznikla. A k fotografii se dostal relativně takovým složitějším osudem. Byl prvně studoval práva, velmi se věnoval jazzové hudbě a fotografovat intenzivně začal až po druhé světové válce. Velmi rychle se ale profesionalizoval, byl fotoreportérem deníku Rovnost, potom Květů jako tehdy významného periodika a na začátku 50. let potom nastoupil jako pedagog brněnské Šuřky a vlastně od té doby se ta jeho jaksi tvorba zároveň spojuje s jeho pedagogickou činností a s jeho další činností organizační, které byly obě dvě neméně významné v průběhu těch 50., 60. a 70. let, kdy vlastně Hrubý pomaličku přestává fotografovat. My jsme se tedy rozhodli, že krom těch fotografií, které jsou ve sbírkách, především teda v Moravské galerii v Brně, tak díky jaksi koordinaci s rodinou jsme byli schopni se podívat i do kuchyně toho autora, do jeho vlastně šanonů a kontaktů, nebo respektive drobných zvětšenin, které si dělal ze svých filmů. A vlastně postupně jsme prošli mnoho desítek tisíc položek, ze kterých se postupně sestavila ta výstava. Takže ta výstava je sestavená jak z původních zvětšenin, tak tedy z novodobých tisků, které jsou ale výrazně odlišeny na té výstavě. A ta výstava je teda členěna na nějaké základní sekce, na počátky jeho tvorby, potom na tvorbu, řekněme, v duchu těch 50. let socialistického realismu. Významnou položkou jsou fotografie všedního dne, což byl takový důležitý proud fotky kolem roku, řekněme, 1960. Jsou to inscenované fotografie, krajinářské fotografie, folklorní věci. Závěr té výstavy je věnovaný jeho malbám, kterým se věnoval, řekněme, v důchodovém věku. K.O. Hrubý měl hrozně zajímavý způsob archivace svých fotografií. On většinou fotografoval na střední formát, tedy 6x6, a z těch negativů si vybíral fotografie a z nich dělal malé zvětšeniny, 9x9. Ty potom lepil do alb, do šanonů, očísloval je a negativ založil do starých knih. Měl starou knihovnu, kde měl prostě v jednotlivých stránkách jednotlivé negativy. Takže my jsme měli k dispozici tyhle šanony od rodiny a vlastně jsme procházeli malé zvětšeniny, u nich už jsme si byli jistí, že pro K.O. Hrubého byly nějakým způsobem zajímavé. Jo, on udělal vlastně tu první selekci a my jsme potom udělali tu další s odstupem vlastně několika desetiletí. I když potom už nepracoval ani pro Květy, ani pro tu Rovnost, tak pořád měl potřebu vlastně fotografovat všechno. Ono se to možná dneska ne úplně lehce vysvětluje, ale to byla generace, která skutečně ten fotoaparát nosila furt při sobě a furt něco fotili. Krom toho, ale tam byla celá řada zakázek. Já už jsem zmiňoval tu jeho tvorbu knih. Karel Otto Hrubý byl jako jeden z nemnoha fotografů členem Svazu českých výtvarných umělců nebo československých výtvarných umělců a dostával tedy řadu zakázek právě třeba na nějaké fotografické publikace a toho nutilo jet ven a tam nefotografoval jenom to, co bylo v zadání, ale fotografoval zkrátka všechno, co mu v tu chvíli přišlo zajímavé, od nějaké ranní mlhy při cestě autem až po prostě slévače v továrnách. Potom, co Hrubý prodělal infarkt, což už byl v podstatě v důchodovém věku, tak těsně na to se rozhodl vlastně skončit s fotografií, přesídlil z Brna na chalupu do Senotína v jižních Čechách, kde už se fotografii nevěnoval. Věnoval se pouze malbě. Ty malby nepovažoval nějak za důležité za svého života. Aspoň si to myslím, rozhodně nějakým způsobem ne, se nesnažil zařadit do kontextu české malby nebo něco v tomto smyslu. A jsou na hranici takového surrealismu, naivity a tak dále. A jsou, myslím, pro dnešního diváka strašně zajímavé a možná teprve budou doceněny třeba i po téhle výstavě.